Trochu zbytků od oběda. Nesu našim prasátkům. Oni mají hrozně rádi bramborovou polívku, tak do ní dostali z toho zbytku, dostali do ní 4 chleby. A teď se podívejte, jak budou hezky jísti. To jsou závody. Ne, že by měli takovej hlad, ale chuť. Oni mají hroznou chuť. Prostě jsou to prasata. Vypadá to, jako kdyby nejedli asi měsíc, ale jak vidíš, bříška mají plný, jsou tlustý jako prasata. Prostě se mají dobře. Punčoško, teď si dáš, viď? Teď si mlaskneš teda. Hele, oni tě nechali, to ti chutná, viď? Než přijde na to někdo, že nemá co žrát, tak ti tam vleze znova. Au. Pepo, teď ty. Ty citronek nejíš, Pepo? Punčoško, jen si dej, to víš, že jo.